Tak zase jednou z kina, dneska to byly krotitelé duchů, ty noví krotitelé duchů, takže vlastně krotitelky duchů. Předem musím říct, že na rozdíl od některých mě ten film dopředu nevadil, byl jsem na něj zvědavý, relativně jsem se těšil, protože ty herečky jsou mi sympatický a mám rád komedie Paula Feiga. Přesto, i když jsem tomuhle filmu byl vlastně nakloněný, nakonec to podle mě žádná velká výhra není. V žádném případě z toho nebude taková legenda jako z původních Ghostbusters, to teda ani omylem, ale hlavně je škoda, že ten film podle mě není nijak výrazná komedie, což je škoda vzhledem k tomu, že to je film Paula Feiga, u kterého se ty předchozí filmy podle mě dost povedly a bývají hodně, hodně vtipný. Nějak výrazně komediální to není, ani přesto, že ty čtyři herečky jinak v jiných rolích vtipný bývají. Tady na plátně jsou taky sympatický, mají spolu dobrou chemii, ještě výborně doplňuje Chris Hemsworth v roli jejich naprosto nablblý sekretářky, ale ten humor se nějak výrazně prostě nedostavuje, zvlášť v takových těch poklidnějších dialogových scénách, kdy ten Paul Feig by vzhledem k té předchozí zkušenosti, který s ním máme, měl excelovat, tak tady se to prostě z nějakého důvodu neděje. Je to spíš takový kpousmátí, než že byste se vyloženě řezali smíchy. Kde naopak ten film funguje poměrně výrazně dobře, jsou překvapivě, nebo možná až nečekaně pro mě, akční scény, nebo ty scény s duchama. Jakmile se tam objeví ty hračky duchařský, ty pastičky a všechny tyhle ty věci, ten film najednou dostává šťávu, jsou tam obrátky, nějakým způsobem to šlape, je to vizuálně zajímavý, takže myslím si, že hlavně takový ty mladší diváci, případně ty nebo ty ročníky, který hlavně nemají zkušenosti s těma původníma krotitelema duchů, tak ty si tyhle ty pasáže podle mě užijou hodně, protože těch hraček je tam dost, zábavným způsobem si s nima ty krotitelky hrajou a jakmile prostě se krotí duchové, tak ten film šlape, z tohohle hlediska bych to doporučil. Kdy ten film ztrácí asi nejhůř, jsou momenty, kdy se tam objevují elementy, především teda herci z původních krotitelů duchů. Jakýkoliv tyhle ty pasáže z toho filmu strašlivým způsobem vyčnívají, je to rušivý, nepůsobí to přirozeně, je to tam takový hodně, hodně narvaný. Obecně si myslím, že by tomu filmu asi víc prospělo, kdyby tam nebyl před tou premiérou takovej tlak na to, aby s nějakým způsobem navázali na tu legendu a nějakým způsobem se vyrovnali s těma a priori kritikama, který už před premiérou tomu věštili věčnou zkázu a zatracení. Hodnocení budu vidět tak někde mezi 6, 7, přece jenom ta prostřední pasáž, kdy se příliš nekrotí ty duchové, taková lehce utahanější. Pokud máte rádi kohokoliv z těch hereček nebo Paula Feiga, tak ten film zkuste. Pokud patříte mezi takový ty militantní příznivce původních krotitelů duchů, tenhle ten film pravděpodobně nebude vůbec nic pro vás. Tak jo, to je všecko.